Christianko. Mhm. Alles verdrückt sich. Das ist nicht normal. Zeig dich nur. Ja, siehst du. Mhm. To se schválně počítá, Mhm. Já nepotřebuji, hele. A ty to tam vždycky nějakou tažiny, já nevím jakou. Ja, so ist schön. Prima. Alle drei. Mich musst du nicht Die kleine Flitzbiebe noch wieder vor, ja, so. Mhm. So, schön. Wunderbar. Mhm. Tady máš taky strejdu, No, warte. Davide, klid si to kolo. Tati, to může být. Was ist denn da? Oh, guck, na fein, prima. Ahoj, ahoj. Jste si nevzali. Ja. Christian, musíš ke stolu nakapat. Ja. Dědo, já vím, jako, jak s nima vybabrat, jo? Jestli to Kristiánovi přeložíš. Když půjde do dveří, tak oni se dějí pod kaštanem, tak o tam může natočit. No, ale se jí tam jaru s Jirkou. Ten bude průčený. A jinak průčí. Fenster, ja. Tier.